Další závodník, který se připraví, je s číslem 27. Stroj, na kterém se závodní dráhou řídí David Zahradník, má 70 kW Ford Scorpion 2,5D do výroby 2013. 28 jede. Tak mám tady upřesnění. Na druhé kategorii pořadí jezdců je 6, 8, už odjeli 14, potom pojede 28 a nakonec této kategorie číslo 27. Takže znova opakuji, pořadí jezdců 6, 8, na trati je 14, připraví se 28 a za ní pak pojede číslo 27.